My společně úředníkům přejeme k Vánocům, aby byli motivovaní, aby jim jejich práce dávala smysl a aby vydrželi. Víc uznání za jejich důležitou práci, kterou pro nás všechny dělají. A aby byli schopní mezi své řady přijímat nové mladé úředníky a úřednice, kteří jim budou pomáhat se svojí prací, protože to je to, co přesně ve státní službě a ve státní správě potřebujeme. A pokud bych mohl být osobnější, tak aby byli schopni během svátku zapomenout na všechny spisy, které ještě neuzavřeli, na všechny paragrafy, na všechny e-maily a trávili svůj čas se svými přáteli, kamarády a s rodinnými příslušníky a se všemi, které mají rádi. Tak to přeju všem úředníkům a úřednicím u nás. Odvahu, vytrvalost a požehnaný Vánoce. Aby si lidi všímali jako lidí a vnímali taky to, že mají nějaké potřeby jako lidi a že nejsou jenom stroje na odesílání papírů a dávání razítek a vyjádření. Co nejvíc kontinuity a co nejméně bariér mezi dalšíma odděleníma, odborama i samotnýma ministerstvama a občanama. Abyste v následujícím období nestratili víru, přesvědčení, že to má všechno smysl. Aby se nebáli dělat chyby, trochu lehkomyslnosti a lehkost, protože ten svět, o který se s takovou vroucností starají, bude snesitelný jenom tehdy, když bude lidský a když si ze sebe dokáže dělat srandu. A veselé svátky, hlavně plné klidu, málo spisů ve spisovce. Tak já přeju všem úředníkům do nového roku ocenění za jejich odvedenou práci. Aby svoji práci vykonávali svědomitě, aby je bavila. Já přeju, aby to dávalo smysl. Úředníkům přeji nejen k Vánocům chápavého ministra. Já bych jim chtěla popřát dobré lídry a dobré pracovní podmínky. Co nejméně připomínek od legislativní sekce. Já bych chtěla popřát ty nejmilejší kolegy, protože ve finále jde o to, co děláme, ale záleží na tom, s kým to děláme a jestli do práce chodíme rádi. Takže vždycky je to o lidech a díky. A víc prostoru pro to, aby mohli dělat dobrou práci ve veřejném zájmu. Řada úředníků si určitě přeje velké a vysoké odměny. Pokud je to vaše přání, tak vám to určitě přeji. Ale jinak spíš asi klid na práci, abyste mohli to, co děláte, dělat pod vedením, které vás podporuje, anebo vám v tom aspoň nebrání. Abyste si uvědomili, že ať už k vám přijde jakýkoliv ministr nebo náměstek z jakýkoliv strany a jsou s tím z vaší strany spjatý jakýkoliv obavy, tak abyste se nepodřizovali. Abyste si uvědomili, že ten barák, pro který pracujete, tam stál před tím ministrem a bude stát i po něm. A že dost pravděpodobně, stejně jako jste byli součástí před jeho příchodem, tak budete i po něm. Krásný Vánoce ve společnosti těch, které máte rádi a se kterými se v tento čas chcete setkat a se kterými je příjemný vám být. No a do nového roku vám přeju hodně sil, nestrácet odvahu a hlavně nestrácet chuť pracovat pro náš stát.